Milí diváci, vítajte u ďalšieho dielu a tým myslím práve tretí diel z Crash Landingu z našej série Questiákov a som tu spoločne so Snoopom. Ahoj Snoop. Ahoj. A my sme konečne zase po 100 rokov sa rozhodli, že ideme opäť natáčať Crash Landing a už sme obidvaja pripravení na dnešné dobrodružstvo, pretože čaká nás toho dneska zase veľa, veľa kravčenia, veľa dobrodružstva, veľa všetkého, veľa smrti, umierania, dochádzania vody a dochádzania jedla a tak všetkého, ako to v Crash Landingu už býva. No jo. Tak čo, Snoop, do toho sa pustíme, teda Snoopiku. Už tady mám připraven taký menší projekt, že dneska bychom se mohli vyjet do města. To se na to moc těším, já budu prvýkrát krašen v městě. Tak jestli pojď se nahoru, bítej, vykraftil tady z rogala. Ano, hang glidery. Oni se krásně. Město, jestli vidíš, tak je tam tím směrem, jak je ta cesta po levé straně. Ano, ano, vidím cestičku. Tak tam budeme muset nějak se dopravit. Se si nasadíme na záda tadyhle z ty rogala. Ano, a tak. Poletíme. Tak, jasné, připraven na start. 3, 2, zahaj, start, jo. Oh, za chvíli jsem na zemi, No, to jsme dva. Ty hlavně... držíš shift, co? Ne, nedržím právě, pozerám se hore. Zdrám se hore. A už jsem na zemi. No tak nevadí. Takže mizerní gumofurt jakoby plachtíš. Ano. Tak to nevadí, tak se něček pomaličky dostavíme do města. My si potom postavíme samozřejmě velkou velikánskou vežu. Teoreticky bychom mohli začít dneska už si urobit nějaké základy. Protože my už trochu potřebujeme prerobit bejsku. O, město. O, pozor. Pozor. Tady jsou hrozné prasata ty zombie pigmeni, ne? Jo. Si musíme dávat pozor. Já se musím napápat, lebo už mi dochází hunger. Musím tu zkombinovat nějaké šrádílko. A my jako první vlastně budeme potřebovat najít... No, jsme tady dneska vlastně kvůli smeltírně. Ano. Užu, velmi užu potřebujeme. Takže si spojím teďka, já myslím i, že tak nějak vím, kde je, takže si pojď za mnou. Tak. O, tu jsou hned blazové, tu jsou blazové. Pigman, pojď. Já ho netrafil. O, mě to laglo. Mě taky. Šach. Kolik máš života? Veľa. Ne, on jde po mně. O, super. Nastřelil po tobě blaze. Tak. Jo, aha. Jsem se zlakol, že to začalo tu něco horieť, len tak. Tak, a já si myslím, že podle toho, ako jsem už viděl predošlé videa z Crash Landingu, tam vím, že někde v těchto budovách by mal být zaujímavý loot, co se týká pneumatik craftu, a vím, že někde tu na aj ta Tinker's Pad je někde. Já už ty budovy tak nějak poznám, takže... Já nevím, jestli to tady katnem a asi se ozvem, až budem při nich. Ano, ano, my si to tu pre istotu prehledáme, pozrieme sa čo a jak a hneď budeme späť. Takže jsme zpět a jsme tu zopět v našem hardkorovém městě. Ty brdě, už já nevím, čo hovorím. A Snoopik už raz umrel. Další ten, tu je někde spawner, kámo, ještě další. Tu je další ten. Nahoře. Další hajzel. Ne, nemyslím. Au, horím. Ne, mám vodu za sebou, rychle, vodičku. Ten byl jizbe nahoře, ne, asi. Myslíš? Ne, tu je spawner, vidím ho. Jo. Já tady poberu zatím tu smeltírnu, když jsme sem vlastně přišli. Si chodš, radši doplním vodu. Nejdůležitější část. Jo. A takisto tu si můžete všimnout, že mám plný inventár bordelu. To je prvá věc. Druhá věc je, že se tu nachází z Tinker Steelworks. Je to briky, kde se nám budou takisto hodit na náš další projekt. A to je, myslím, triple ore, že je snupe. Takže to se jisto nám bude hodit. Ještě rozbijem nějaké sklíčko. To trvá tak pomalý. Tak. Já ti asi hodím nějaký ty, aby jsme neměli každý různý věci u sebe. Ještě tady seberu jednu. Tak já počkej, já vyhodím to sklo. To netreba. Tak tady máš to. Ano. Tak, to bychom mali. Mám strašný bordel v inventáři, no, to nevadí. To smrvá.
Tak, jdeme se pozrieť ďalej, alebo jdeme radšej preč? No, ještě bychom... Tady už asi Oh. další až dál právě, takže... Pozor, creeper, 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 Já creeper. Jsem asi spíš teďka ušel domů, protože to nejdůležitější máme. Ano. Co jsme vlastně potřebovali. A nezajdeme si ještě snupiku pre pneumatic craft věci, aby jsme to nechodili na stokrát. Tady ještě jedna hnedka vedle smeltírna, že si tam teďka doběhneme rychle. Pozor. Ne, už to znova už ne. Pozor, ať se nechcem trafiť. To bylo, oni stojí na místě, cože? Asi lak. Nebo ne? Blaze! To vidím ho. Mně došly šípy právě. Tu vidím Endermanou, někde, alebo počujem respektive. A vidím na mapě hrozně veľa blazeů. A tady je hnedka ta smeltina, takže si hnedka sem zaběhnem dovnitř. Já tady se kouknu, co je tady za spawner. Takže vždycky je spawner tady. Ty jsi vnitř, pozor, lebo jsou tam Počkej, ty jsi při těch zombie pigmenoch. Ne, já jsem tam, jak jsou ty. Tam, jak jsou... Tak já je ta smeltina, v té samé budově jsem vlastně, jakoby teďka krafty další, jo, tady. Mhm. Vidím to, počkej, tu je spawner na Endermanu. Že tu to mám i já u sebe, tu smrtinu, tu čest. Nějaká čestka. A už máme 6 kobaltu. A tady jsou ty nice. Scorch bricky. Pozor, tu na nás číhá tento blbec. Pojď sem, pojď. Jdeme tady. Já ti to rozbijem, jestli to mal rychlejší. Jo. Možná tě netrafím. Ty vole, nad námi jsou blazově. Docela hardcore. A už nemám město. Tu ještě ostal ten casting basin. No. Já si doplním camel pack, aby jsem měl trošku víc místa. Mhm. A já ti vyhodím tinker z věci, protože já už mám plno. A jo. Já jsem si urobil blbo, že jsem si zobral tě... Počkej, já mám cold water. Cože, skáď, mám cold water. Aha, to mám z čestky, OK. Oh. Ale tak. Tu se bugují blazově dole. A já si ještě poberem tadyhle z ty bricky, mhm. Ty druhý. Mhm. Ty scorch, aby jsme si pohledali elevátor. Ten tripling. No to je na hore k blazom, tam se mi teda vůbec nechce. Mhm, už si sám. Tak. Te mohli bychom vybrat jednu třeba tu budovu, aby jsme měli i ten elevátor. No počuš, kolik jich tu je. A ne zrovna tadyhle stran asi, no. To by nebylo dvakrát rozumné. O, mně se to trošku laguje. Tak už okej. Okay. Že se neprekopem blazem. Tak jestli si to tady se sbíráš. Ano, pane. Půjde mi to vyhoď. Jo. Jo, aha, ty si to roz... To. Tady, hop. Děkujem. O, máš 44 brickov, nice. Mhm. A já mám 34 těch seed bricků. A tady ten je elevátor. Tu ten já vezmu, co je tady. Nik, nevím, proč mám tak malo FPS, já si zkusím vypnout smooth lighting. Mhm. No, tak už to lepšie. No, bude to trochu horšia grafika, ale tak čo narobím. Tu vidím čestku z boku. Creeper. No nic, takže my asi teďka pojedem celý rychlejší dobu. Mhm. No, my se budeme se snažit neumřít. A my se ozvem, až budem doma. Tak jo, jsme zpátky z města. A já tady chci teďka udělat výrobnu dirtu, tady máme na farmě nějaký listí. No, je tam hodně listí. Trošku. Trošku. A tady dáme výstup. A hop, ty listí půjde sem do těch barelů. Co? Malo by. Jo, už tam jde. Paráda. No, jo, jsem dával postupně. Ještě potřebuji item duct. Sakra. A jaký lead máme ještě? Lead a tin, že jo? Ano, přesně tak. Tak a my jsme se vrátili z úspěšnej... co to bylo? My jsme se vrátili z úspěšnej... jak to mám nazvat? Úspěšnej cesty do města. A já jsem našel ještě popri tom, jako jsme odcházali pneumatic craft, takže mám pressure chamber wall, iba 4 kusy, bohužel, viac tam toho nebylo. Nemal jsem šťastie. Tak a já právě pozerám, že Snoopik už nám popresoval tu na vecičky. No, zabili jsme několik blazov, našel jsem enderperly, takže celku pohodová výprava. Snoopik nám raz umrel, skoro jsem umrel a já. Snoop byl můj záchranca.
Napadlo nás asi 20 zombie pigmenů jsme zdrhali. A já se nějak počím. Nejhorší, co tady je, ty. No. A máme konečně high oven, takže to si určitě urobíme triple ore. Tak a Snoopik už to máš, už to máš automatizované, hej? To skoro mám. Já tady ještě právě potřebu sem dát. Tak. Tak, čiže teraz vlastně robíš výstup z těch barelů do čestky. Přesně tak. Jsem na slunku, to je horúco tu je. Musíme robiť prístrešok, aby na nás nesvietilo slunko. Sem vlastně, tady je výstup, takže ta hlína půjde do těch trubek a sem, když dám čestku, tak ta hlína půjde do těch čestky. Krásně. Ráda. Tak, hotovo. Tak já si ještě půjdem vybalit nějaké věci, co jsem přinesl z města. Nějaké redstone ore. No a našli jsme i kapacitory, se hodí. Dneska budeme se vyrábať mašinky nějaké, tak na machine frame právě potřebujeme unassembled PCB a ten se právě vyrábá pomocou kapacitorů, že? A transistorů. Takže to bude celá sranda. Jo a tady vlastně, když máme tadyhle ten stone, tadyhle ten klasický z toho ex nihilo, co moc se dá i házet, ale já když ho dám sem do toho crucible, tak on se nám předělá na vlastně na lávu. Stone. A tím vlastně si můžeme vytvářet jednoduše seed bricky. To jsem nevěděl. Ty jsi nějaký macher, ne? On klasický stone tam nejde, protože stone se ti vlastně předělá na lávu. A jediný co jde, tak z extního tadyhle ten. Takže to... A počkej, to si tam jakože můžem roztopit, co chcem. No teďka tam jsou vlastně ty... Takový ty... Jenom ty kapky jakoby z toho stone do kapky. Takový ty kousky jenom. Jak získáváš z toho siftování. A tam je toho dost. A právě ono to žere asi jenom 125 milibagetů na jednu tu cihličku, takže... máme nějakých... Já už jich tady pár právě mám. A my už můžeme i klejnout další quest, další reward. Já už tady mám dva questy dokonce hotový. To je jednu, že jsme zabili toho, Endermana, nebo ne, že jsme dokončili tady quest na zaběhetí mobů. Jo, Endermana vlastně byl poslední. A čo si mám zobrať? Asi klej, ne? Lebo z toho kleju my si môžem potom urobiť briky, sice no, ani moc. To je to klej, asi... No. Asi klej, no. Možná vyplatí víc, protože z toho zrádia víc věcí. Tak, a ještě... Ty si mal nějaký další quest? Já už jsem nemal. Já jsem měl ještě za ty enderperly, víš, jak si... Aha, jasné. Jo, a pojď se vyspat. Já jsem si to klej mal ještě skôr. Ano, no, pane, jasné, pane. Tak? Já si teďka, až se vyspím, tak se vezmu needle gunu. Ne, co ti ukážu. Tak to jsem teraz vydavý. Čo si zase vymyslel? Zase ma vytrolí, že? Já si tam teďka... Já tady mám u sebe i nějaký ty náboje, jsem dostal. Musím Kuka, střílet. Sakra, nějak se mi to... Občas se mi to seká, nevím proč. A teďka já si to nabiju tadyhle speciální náboj. A když ho vlastně vystřelím, tak to vystřílí kovadlinu. Nice. Super, no je kovadlinku. Dobře, jsi mě s tím netrafil, to by mě zabilo asi, čo? No to asi jo. Bylo to dávat docela velký damage. No je správě, no. Tak čo Snoopy, já jdem zatím postavit smeltírnu z toho, z Tinker's Construct. Ty já můžeš zatím zatím... postavím druhou z toho. Steelbox. Počkej, mám u seba právě to. Jsem ti hodil další tyto. Jo. Vše věci. A já si ještě vyrobím jeden faucet. Já jsem ti tam ještě hodil nějaký ty. Nějaký seed bricky. A ještě tam jsou ty klasický. Mám, super. Tak, kde si postavíme tu prec? Někde vonku v rohu? No, asi jo, protože vlastně budeme potřebovat i někde si udělat generátor na lávu. To je pravda, takže asi tady to uděláme, já tam právě si na druhé straně budeme dělat farmy a na jednu straně technické věci, tak nevím, jestli to uděláme tady někde. Nenapadlo, že hnedka tu na levo, jak máme tu, vedle naší farmy. Já jsem právě myslel, protože tady jsou ty crucible, víš, že jsme mohli i srovnout, jedno nechat na lávu. Jak mi divně posekává Minecraft, nevím, co se tu děje. To se mi poslední krát stalo, když jsme točili Technic Bubis, tak takisto se mi to stalo. Mi tak trošku seklo. Takže někde tu na?
OK. Ještě to nějak, no. Tady bude. Vzhledem toho spočítám. Počkej, tady by mohl být generátor na lávu. Tři. Že to posunem o... Dozadu, ještě jedno. Počkej, já to jenom spočítám. No, o jedno, tady si to posunem. Tu na hej, tak to. A do, šírka je dobrá, tak to, po tady? Jo, jo. OK. Tak já si dám... Smeltery, o, máme dva kontrolery dokonca. Já si ho dám asi, počkej, kde si dáme kontroler, to je jedno, kontroler někde dopredu. A ten tank na lávu chceš dozadu? Asi chceš sem, tady? No, tady takhle. Tu na hej, OK. Jo, jo. Nice. Tak. A drainy si dáme... O poschodě vyšší asi, že? Co si spremel? Asi jo, no. Bez jsme to mohli napojit. A pak já si jenom, jestli mi dáš jeden drain sem na tu stranu. Mhm. Že a pak, aby jsme si mohli napojit i tadyhle z tu druhou právě smeltírnu. Tak. Tak já tu tam ještě seed bricky nějaké mám. Tak, teraz jste cracked. Můžeme takisto využít. Takže teraz keď klikneme na kontrolu, malo by to, ale super nice. Čiže máme 3x3 smeltiarňu. Teraz dostávam ďalšie patro. Tak. Tak. A myslím, že mi to vyjde ešte na jednu, ale budem to preháňať a budem preháňať. Prečo ne, keď mám materiál. Tak. Jej, už to robí partikly. Nice. Tak já tady připravím tu další. To bude na triple ore, že? Mhm. Přesně tak. Je, to je šikovné, no. To si to dobře vymyslel. Takže tu nadám faucet, alebo tam dáme rovno tu fluidaktu, že to rovno ten liquid půjde do toho. No, tady se dá pak ještě to, ještě budeme potřebovat takový ten výstup vlastně na to. A ten, aby jsme to mohli z toho tahat, anebo převádět vlastně zpátky do toho. Mhm, jasné. Čiže něco z Tinker Steelworks. Mhm. No je tam taky takovýhle drain akorát, že... Tak, počkej, já se na to pozriem. To bude asi blok, čo? Jo, jo. Vypadá to vlastně skoro stejně jako ten klasický Scorch Construct. Jo. A ten se vyrábá ze Scorched brickou. Čiže klasické bricky. Vylejeme na nich Searstone. Hej, tak to bychom mohli použít tento Crucible. Ty, jak si to roztopil ten Searstone. Právě teďka vypálíme ten... ty cihličky, co jsme si vzali ten klej. Mhm. Já tady vyskládám. Tady dáme přepálit. Tak. Hop. No, sebe, okay. Tak, čiže nám tam bude vlastně, budeme potřebovat 6, čiže 6 těchto cihličiek. Já tady mám už 4 ty Scorch Bricky, ty jsme vlastně našli ve městě. Mhm. No super, takže už vlastně jenom dvě těhličky tam dám. Tak. Čiže asi takto sem placenem vlastně brick. O, to jsem nechcel. A vlastně, ano, takto, ne. Ano, super. Ještě jeden. To potřebuje strašně málo toho sírc, tomu se mi páčí. Výhoda, no. Tak, to rychle vycraftím ještě, takto. A tam vlastně budeme potřebovat vlastně aj ten duct. Stačí, o, co jsem ho tam hodil. Ještě vezmu páčku, aby jsme si to mohli otáčet podle potřeby. O, už to funguje, jej. No. Jo, ty si vycraftil to druhý. Hihi. Tady nesranduj. Okay. Počkej, to je duct a deep tank kontroluje. Počkej, to... Já je Scorch Drain. Scorch Drain, no. No je to hodně podobno. Smeltery Drain a... Pak je ten právě ten Scorch... Já jsem se taky splet, no. Šikula. To nevadí, to se rychle spraví. Přesně tak. Trojka vtí znova. No problémo. Přesně tak. Jej, pojďme, Crucible. Jeď.
Dívaj se na to, běž na 120. Tak. Pojď, pojď, pojď. Pojď, dochází mi voda, čo? No jasné. Proto nosím náhradný camel pack za sebou. Nikdy nevíte, kdy vám dojde voda. Důležité pravidlo v crash landingu. Pozor na to. Hlavně výjimu. Jasně. Že já mám vždycky nějaký problém s vodou. Mi to leze na nervy někdy, ale tak čo nerobím. Tak. O, už se to napojilo. Nice. Práda. Akurát to musíš ještě nastavit. Když budeme chtít výstup. Otočit, tak jenom nastavím výstup a to. Když to bude chtít opačně, tak jenom přepnem výstupy a můžu si čepat. Tak. Hej, super, myslíš, že bychom si mohli přesunout náš shifting a to všechno tu na někde vonku, aby jsme mali rovno výstup do toho, do tej Tinker's PC, aby to šlo hned na triple? To bychom mohli dát prakticky i tadyhle z té strany, veď? Mhm. Tady někdy, že bychom si udělali takovou menší zákon, tak já přenosu nějaký vyretušovaný kobl. Zkus to natrhnout. Ale tak, co Snupiku, jdeme si to zkusit zatím a ozveme se hned. OK, tak jsme za chvíli, jsme zpět. Tak, jsme tu zpět. A jsme si pro vás připravili. Tady ze strany už je zapojen náš shiftovací systém. Je to vlastně stejný, akorát, že tady nám jde zase do zlaté čestky, nám jdou systémy. Tech Engine nám to vlastně zpracovává na bloky. A pak tady máme na whitelist vlastně upravený to, co chceme, aby nám šlo do PC. A to se nám vlastně tady přepaluje. Mm-hmm. No a já jsem vlastně ještě nevysvětlil, že momentálně mám takovou malou technickou úpravu, a sice, že jsem si neinstaloval Resource Pack, ktorý mi poradil Snupik, takže vyzerá to úžasne, ty brďo, ja som to ani neveril, keď som to videl. Že vyzerá to fakt pekne. No a ešte, aby sme nezabudli, tak ten packager potrebuje energiu a ja som práve na to vycraftil survivalist generátory. Myslím, že to budú stačiť, keď sem dám nejaké tie dve, teda dva, tak, jeden z vrchu, jeden z dola. A ja to skúsim napájať drevom, zatiaľ. Myslím, že... No, tá energia vystačí podľa mňa dosť. Ono je tak, kým sa to všetko prepálí, tak si myslím, že tá energia sa tam nahromadí. Ty brďo, už to je plné, cože? Jasné, my teraz musíme... Tak, ok, čiže to by sme mali prvú časť. Čiže vlastne roztopiť, natriplovať a posielame to vlastne cez túto fluidaktu. Vlastne cez smeltery drain do Tinker's Construct PC. Vidíte, že tam už nejaký liquid je. Sa pozrieme dovnútra, tak je tam momentálne plno zlata. A my si teraz vlastne potrebujeme vymyslieť. Vlastne by sme si to vymysleli, už máme toto pripravené. Že vlastně sem napojíme si takto, nevím, dáme si tam fluidakty, alebo si dáme klasický falcet? Asi fluidakt, aby jsme nemuseli žádat nějaký redstone signál, už jsem tam právě dal páčku, aby... Ono to půjde i rychlejší. Tak, čiže sem si připojíme, ale já nemám fluidakty, ty má asi ty... Já mám fluidakt. Tak tu nás si připojíme fluidakt a potom ještě potřebujeme, chceš robiť rovno z toho bloky, že? Alebo ingoty? Spíš asi klasický ty breaky, protože ono pak... Když se to namíchá, tak aby to vystačilo. Mhm, to je pravda, no. Potom se to v casting base v tom, jak se pově. No, no prostě... Pak tam právě se to zaseká v tom fluidaktu a zůstává to v tom, nejlo by to dál. Přesně tak. Takže na to tu budeme potřebovat ten stoleček, ten myslím, že mám já, jo, ano, mám u seba až 3 dokonca. Takže jeden dáme takto a já mám u seba aj ingot cast. Takže já ho dám takto sem. No a Sunpovi vlastně stačí připojit vlastně fluidaktu. No, já jsem ze spoda dal vlastně item duct a na vlastně pod to jsem dal páčku, takže nám to rovnou půjde automaticky tý čestvy. Takže jsem tam fluidakt, tady si otočíme výstup a teďka zapne páčku. Čuk. Čuk. Tak tada, a už nám to jde automaticky. Ty tada jeden. A tady jsem ti udělal takový hezký nůžky. Si je můžeš vzít. Ty jsi robil Invar Shirt, čo? Ne. Krovinores na mýho. Já ti dám Krovinores. Joj. A vlastně tady už se dám hromadit zlato. Já tě zabijem. A pak vlastně ještě ty máš ten jeden stolek a ten faucet, veď? Ano, ano, pane. Tak to budeme potřebovat. Na vylívání potom tých paternů na nějaké nástroje, tak. Počkej, daj to preč. Jo. Ten vstup.
aby to tam náhodou nešlo, tak. A já nevím, proč mám nějaké dropy FPS, jak sakra. Co mi nepáčí. Čekaj, ještě zkusím. Něco vypněm. A tady vlastně ještě bude mít, aby nám to vlastně pohánilo. I když budeme si chtít něco vypájet tady v tom. Tý Tinker speci. Tak, já tady zadu dám vlastně jakoby fluiduct. Takhle. A to nám povede takhle vzadu. A tady nám to povede k cobblestone generátoru. No, takhle. Co mi líbí. Takhle. Tady si jasně dáme output. No, tady. Seneme. Hop. Nastavíme. A už vlastně tam jde i redstone signál z té páčky, co je na druhé straně. Takže teďka nám to vlastně ten cobblestone půjde sem. A půjde nám do toho crucible. Tak a se nám půjde cobblestone a ten se nám bude přidávat na lávu. Jo. Takže paráda. No a sem, vidíte, že už nám už tam máme cobblestone. A my se hnedka ozvem, protože by mu to spadlo. Ok, takže jsme zpět a zdá se, že vyřešil jsem svůj problémik s Frapsom. Protože mal jsem pravdu Skybederp a žral mi strašně veľa procesoru. Takže jsme se rozhodli pred TeamSpeak verziu. Doufám, že budete počuť snupa dobré, já ho počujem až velmi dobré. To já bych ho taky. Tak. Tak a Snupik nám právě tu naurobil takú vec, ja som už hovoril predtým, ale je to vlastne taká vychytávka, že máme tu vlastne, dá sa povedať, taký stabilný zdroj lávy. Akurát, čo si nie som istý, Snoopy, tak teda vlastne vieš čo, budeme potrebovať lávu. Ja som sa chcel práve spýtať, či budeme práve potrebovať lávu do Tinker's PC, ale musím teda povedať, že áno, budeme ju potrebovať, pretože ak si budeme chcem vyrobiť napríklad Alumite, tak určite potrebujeme niečo na rozpálenie. Takže to budeme musieť. Budeme to musieť používať a ja tu nás pustím. Zase to seká, prdele. Prečo? Prečo, načo, začo? Nikomu nic neudelal. Prečo sa mi to deje? Ne. No nevadí, tak snad sa to nejak zlepší. Vyzerá to, že nie. Ok, Snoopy, tak čo? Čo máme ďalej v pláne? Čiže toto by sme mali. No a teďka už vlastne tady už nám jde automaticky ta láva, vlastne klasicky zase z toho Crucible přes Fluiduct a jde nám to sem do těch tanků, takže už máme i nějaký základní zdroj lávy. A pečeš se. Mhm, já vím, už jsem si doplnil vodu. Jo. Mhm. Tak jo. No a do příště, co do příště? No, do příště bychom si mohli naplánovat to, že bychom mohli udělat si nějaký nástroj z Tinker's Constructu. Nějaké lepší, no, lebo tyto kamenné, tyto kostěné, už jsou o ničom. To jo. Nebo si jenom vlastně upgradenem, ne? To bychom mohli. Tak jsem právě vzpomínal, například na Alumite a tak, že by to šlo. A já si myslím, že už by byl na čase, aby jsme to tento díl asi ukončili, protože moje technické závady nemají konca kraje. Přesně tak, už asi začal skončit. Takže my se s vámi dneska rozloučíme, dneska jsme si toho moc jsme toho, teda myslím, že no, stihli jsme toho docela dost, urobili jsme si triplor, máme tu Tinkerspace, byli jsme v městě, takže si myslím, že jdeme na to sice trochu pomalšie, ale tak pomalej ďalej zajdeš. Tak jo, my se s vámi loučíme a ahoj. Ahoj.